Takže ahoj, já vás všichni vítám zpátky na kanále. Dneska tady máme opět nový video z hry Brawl Stars a dneska se po dlouhé době podíváme na ty nejlepší momenty ze hry Brawl Stars. Určitě, pokud byste chtěli, aby jsem tenhle videa natáčel víc a častěji, tak nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k druhému kanálu nebo tohle video, nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády a do komentářů pod tohle video mi napište víc videí z Brawl Stars. Takhle budu vědět, že lidi, kteří napíšou tenhle komentář, budou chtít víc podobných tenhle videí na mém kanále. Já to nápadně budu zbytečně okecávat. Originál na tohle vlastně video máte v popisku tohohle videa, takže se někdyž tak můžete jít podívat a myslím si, že my můžeme jít na to. Ok, jako máme teda první video a Dynamike, what the... Co? To co se stalo s tím Frankem? To co se sakra stalo s tím Frankem? Nice, tohle se bylo velice dobrý. Ok, let's go, jdeme na to, máme tady Daryla a Spike'a. Ok, máme tamhle Crow'a, ok. Ultina k ničemu nebyla, ok, a Daryl jde do toho, do Crow'a. Ty vole, tak tohle jsem nechtěl. Co? Ono to dosáhlo i na Piper, děláš si srandu. Tak to bylo hodně dobrý, to bylo hodně dobrý. Ok, Morty se dole. Pem teďka tady použije ultinu. Použila ji teda, ale úplně špatně. WTF? WTF? To, co se tady teďka stalo? Pojď, dej to. Ne, on použil Dynamike svoji ultinu a tím vlastně odpálil Broka. A Jin vlastně chtěl dát gol, ale Brock mu tam vletěl kvůli tý Dynamikový ultině. Ok, tak tohle se hodně mega naštvalo. Ok, nice, máme tady teda Colta, který teďka sundal nevím koho. Máme tady Jina. A Colt má 135 životů, Jin si ho teďka přitáhnul. Hasta la vista, baby, nice. Se 135 životama jako hodně dobrý. Ok, máme tady El Prima, máme tady Tika. Tik použil ultinu, Tik. Tyková ultra běží a sakra, Daryl zdrej. Chudák, nevadí no, nevadí. Ok, máme tady teda opět Daryla, dalšího Daryla, tak ty však v dnešním videu jsme snad samý Darylové, ne? Kamo, ne. Chudák Daryl, kámo. Ok, máme tady Colta versus, ok, tak v pohodě, je dole. Tara nejspíš taky půjde asi dolů. Ok, Tara je taky dole. Jak tohle byl sakra gol? Jak tohle se mohl být sakra gol? Ok, Bull nebo Dynamike. Teďka všichni do komentářů, teďka nápadne všichni do komentářů, budete mít na to 5 sekund. Napište mi, kdo myslíte, že vyhraje, jestli Dynamike nebo Bull. Pokud si myslíš, že vyhraje Dynamike, napiš Dynamike. Pokud si myslíš, že vyhraje Bull, tak napiš Bull. 5, 4, 3, 2, 1. Bum, doufám, že to je napsaný. No a jdeme se teda podívat, jak tohle to sakra dopadne. Ok, a sakra, ona tady Roza. Co? Tak kdo jste napsal, dámy a pánové? Kdo jste napsal, dámy a pánové, Dynamike? Tak ne, že on zabil Bula, ale on zabil Rozu a ještě někdo tam byl, myslím, takže tohle co bylo hodně, hodně dobrý. Ok, opět Daryl. Daryl je dole. Brock je taky dole. Co to sakra dělá? Aha, on se šel pomstit ten Daryl, nice. Velice dobrý. Ok, mám tady další Brawl Ball. Max, Mortis, tam mám Daryl, Nita. Ok. No to jsem zvědavý, co on se udělá. Pojď. Ok, Daryl použil ultinu. Ty vole, tak hodně dobrý laker, jakože hodně dobrý laker. Ok, opět tady máme dva Daryly. A když si to byli divím, a mám tady Dynamike, a ti říkám, že ten Dynamike je nejvíc vyklepne. Koukej, ten Dynamike je fakt reálně nejvíc vyklepne. Čus. Pojď, jo. Vážně u sebe hodil ultinu a ten Daryl mu tam vletěl. Vážně se tam to stalo. Ok, nice. Tak jo, máme tady teda dalšího Daryla. Fakt, v dnešním videu máme samý Daryly. Tyhle, tak tohle ten Bow nečekal. Nechci nic říkat, ale myslím si, že tohle ten Bow nečekal. Bacha, zdrhej kamaráde, zdrhej. On se podrazil zpátky, to je chudák, tak to bych třeba nechtěl. Ok, pojď, El Primo, dej to. Ok, tak nevadí, tak třeba příště. Ok, Shelly, nice, velice dobrý. Tyba, tak tím se bylo dobrý. No, tohle se bylo sakra dobrý. Bacha Piper na toho Daryla. Tak to se nestalo, děláš si srandu. Jak ho to odpálilo toho Daryla. Tohle to bylo extrémně dobrý. Ok, máme tady teda opět Daryla, který byl docela naštvaný, já nic se nedivím. Ok, další brawl, Bravo Ball. Let's go. Pojď, Jine, dej ten gol.
Tyhle je hodně dobrý, jak tak tohle jako bylo hodně dobře načasovaný. OK. Bibi. Pojď kámo, tak to jsem zvědavej, to jsem zvědavej. Nice, velice dobře, Bibina jak to zahrála, cože? Kolik dala těch kilů teďka najednou? Nice, hodně dobrý. OK, star power na Dynamika. Zdrhej Dynamiku, zdrhej. Nice, velice dobře a doprčic. Ne, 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 ani Dynamik nezdrhnul, ani Dynamik nezdrhnul. Ježišmarja. Co tady teďka sakra právě stalo? OK, Bibina, tamhle Colt, pojď, Bibina to nejvíc zahraje teďka. Au, chudák Colt. OK, jsem zhravý teďka, a sakra, blbá reklama. Pojď, Bibino, dej to, easy kámo, easy. To je perfect, hodně dobrý. OK, let's go, zase Dynamik, přijde, že tady máme... Jak na něj naběhli dva Darylové, cože? OK, opět další Brawl Ball. Já myslím, že se v dnešním videu střílá Brawl Ball, Dynamik a Daryl. Ale OK, nevadí, no nic, ale jsem zvědavý. Modrej tým, jsem zvědavý, jak tohle dopadne. OK, pojď Mortis. Tyve, krapec štěstíčka, jakože docela měli, no. Krapec štěstíčka, hele, koukajte, takových lidí na takovou malou zónu. Děláš si srandu. Ti říkám, tam Bibi, jasně tam Bibi, koukaj, ta Bibi to nejvíc vyhraje teďka. Reálně ta Bibi to úplně teďka nejvíc vyhraje, koukaj na to. Boom. Lol, cože? Oni tam se... Koukej, Bibi to prostě vyhraje. Boom, easy kámo, Shelly. Jako bych to neříkal, jako bych to dával, pánové, sakra neříkal. Tak jo, další Brawl Ball, tohle se trošičku seká, je to trošičku natočený v divný kvalitě. Sakra, kdo má Brawl Stars v takovýhle kvalitě. OK, pojdej ten gol. Ne. Tyve, hodně dobrý, jako hodně dobrý. OK, Bibina, opět. Tyve, jako reálně, když vy s tou Bibinou umíte hrát. Ráně, když vy s tou Bibinou umíte hrát, tak jako jdou s ní dát docela jako dobrý kill a jdou s ní docela hodně dobře jako vyhrávat, co si budeme povídat. OK, nice, velice dobrý. To, co se teďka tady stalo. OK, Nita používá ultinu. Je to teda Brawl Ball, jsem zvědavý, kdo se vyhraje. Pojď, Jenny, dej tam ten gol. OK, někdo použije ultinu bez tak. Yes, teďka vůbec třeba nevím, co se tam stalo. Reálně vůbec třeba teďka nevím, jako, co se tam stalo, ale dali gol a to je asi si myslím, že to nejdůležitější. OK, 8-bit, tamhle Daryl. Daryl je u něj a ten dostal pěkně na frak, jako. A neříkám, že tohle se vyhraje. Neříkám, že tohle se vyhraje ten 8-bit. Pojď, dej to. Ne, bacha. Tak to bylo mega close. OK. Nice, Ems používal ultinu. Kámo, on sám dokutálí, koukej, že on sám dokutálí. Nice. OK, ne. Jakou smůlu musel mít, jakou smůlu musel mít ten člověk. OK, Bibi opět tady vyklepne za stlen ze všechny lidi. Koukej, nejvíce vyklepne tyhle. Koukej na to. Všichni like na tohle z toho video, kdo si myslíte, že teďka Bibi nejvíc vyklepne všechny tyhle z těch hráče. Já se trošičku se bojím. Nice, hodně dobrý. Tak nevyklepla. On to vyhrál Frank, co? Sakra. No nevadí, no, ale bylo to těsný. OK, Mortis teďka jako dobrý killy tady dal, no. Tyjo, kolik on vyklep celý ten tým a dá ještě gol, ne? Pojď, dej ten gol. Yes, velice dobře zahraný. Velice dobře zahraný. OK. Daryl, Colt. Tamhle vidíme Bowa, tamhle vidíme Bula. Jsem zvědavý, když tohle to vyhraje. Nedokážu si odhadnout. Jak tohle to dopadne? Nice. Bacha Colte. Kámo, ne, neříkám, že to vyhraje. Co? Takový extrémní štěstí. Už jsem myslel, že ty miny zabijou. OK, Bibi. Kámo, Boom má 55 životů. OK, Boom nemá žádný. A on se mi štěstí hodil ultinu ty miny. Oni to vyhráli. Oni to ještě díky tomu vyhráli. Co? Nice, hodně dobrý. Hodně dobrý tohle stav. OK, Ems opět používal tady ultinu, Karl Bo to ještě dá, koukej. Wow, on kopnul ten balon a ještě vlastně dal atak a tím zabil toho Crowa. Hodně dobrý, OK, Karl a 8-bit. Let's go, tak na to jsem zvědavej. OK, zatím to nevypadá moc dobře pro toho Karla. OK, tady je Bow, bacha Bowe. OK, Bow je dole, Karl se 64 životem to dal, velice dobrý. A ještě... Už jsem si myslel, že vyklepne Bibi a ono nic, no Bibi spíš vyklepla jeho. OK, opět tady máme další Brawl Ball. Tak jo, dva Mortise, vidím tady Ems, vidím tady Daryla, vidím tady Dynamika. Ty vole, tak hodně dobrý načasování, jako nechci říkat, ale hodně dobrý načasování tady od Mortise. Opět tady máme Mortise.
Crow, kámo. Nice, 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 vyklepně. Všechny tři vyklep, tak okej. Okej, a teďka ještě Broka. Ty vole, hodně dobrý. Jako hodně dobrý. Okej, tohle vyhříškujeme. Tohle to bylo jako dost dobrý. Nice, Frank, okej. Daryl je dole. Teda Frank, El Primo, sorry. Kámo, ten Dynamike, cože, halo? To jak tyhle to zahrál. Tohle to byl poslední klip pro tohle video a tohle to bylo sakra dobrý video. Tohle to jako bylo hodně našláplý. OK, tohle to byl asi zatím ten nejlepší sestřih, který jsem kdy zatím v Brawl Stars viděl. Jak jsem říkal na začátku, určitě pokud byste chtěli pokračovat nějakých podobných videí, tak určitě nezapojte rád like tohle video, přihlásit se k odběru kanálu nebo tohle video, nezapojte poslat se své kamarády. Já jsem rád, že jste sledovali dnešní video, děkuji moc a všem, kdo jste nezanechali nějaký lajčík nebo takhle, no to je jedno. No nic dám, pane, OK, budu zbytečně dlouho protovat, mějte se krásně, děkuji všem za neskutečnou podporu. Pokud byste mě chtěli podpořit a mít určitý výhody na tom kanále, tak klikněte na tlačítko připojit vedle odběru a můžete například na premiérách psát s výrazným jménem nebo například na streamech, které v nejbližší době opět budou. No nic, mějte se krásně, uvidíme se příště a ahoj.